Dobrý večer všem. Tak my jsme dneska 28 minut hráli hokej, který jsme chtěli. Měli jsme slušný pohyb, vypracovali jsme si dobré střelecké příležitosti. Nicméně v těch prvních 30 minutách bylo nutné dát z tohohle našeho herního projevu gól a to se nám bohužel nepodařilo. A v dalším průběhu, do dalšího průběhu utkání se to ukázalo jako velmi důležité. První gól jsme dostali šmudlu, co se může stát, nicméně mrzí mě druhý a třetí gól. Druhý slotová pozice, Kladna, třetí jasný kotouč na našich holích, špatné založení a svým způsobem jsme si dali vlastní gól. Po dvou třetinách jsme byli minus tři, ale nic jsme nezabalili a třetí třetinu jsme odehráli s nějakým nasazením 1-1 a myslím si, že to dnešní utkání rozhodla naše bídná produktivita a velmi dobrý výkon golmana Brisgaly. No a my jsme měli, že jo, dlouhou pauzu od zápasu, navíc jsme se ještě do zápasu dostali víceméně, dostávali dvěma oslabeníma, takže nám to jako nepomohlo v tom, aby všichni byli ve hře. Zápas bych odměnil třema věcma, proč jsme vyhráli dneska. Výborný Brisgala, ubrání, oslabení hodně a dobrá druhá třetina. My jsme měli mnohem lepší doby než první a dali jsme tam gól.